představte si následující situaci. Před vámi jsou troje dveře. Za jedněmi z nich se skrývá $1,000,000. Pokud správně uhodnete, které to jsou, můžete si peníze vzít. Ale pokud zvolíte jiné dveře, nedostanete vůbec nic. Je to čistě o náhodě, prostě jedna ku třem. A tak náhodně zvolíte jedny dveře. Ale pozor, dříve než je otevřete, dostanete další informaci. Jedny ze dveří, které jste nezvolili, se otevřou a vy vidíte, že tam odměna není. A teď dostanete možnost zvolit si znova. Buď zůstanete u těch, které jste vybrali předtím, nebo změníte váš výběr a rozhodnete se pro ty druhé zbývající. Jak byste se měli zachovat? Měli byste vaši volbu změnit? Trvat na ní? Nebo je to úplně jedno? Naše intuice nám jasně říká, že je to jedno. Je to přeci 50 na 50. Ve skutečnosti to tak ale není. Pravděpodobnost, že se odměna nachází za těmito dveřmi, je 2/3. A pravděpodobnost, že se nachází za těmi, co jste zvolili, je pouze 1/3. Jak je to možné? Tohle, co jsme si právě ukázali, je dnes již notoricky známý příklad toho, jak nás naše intuice ne vždy vede ke správnému výsledku. Takzvaný Monty Hall problém nepřestává rozčilovat lidi po celém světě. Možná si říkáte, vždyť to přeci nemůže být pravda. Když si vybírám mezi dvěma možnostmi, tak to musí být 50 na 50. Není to ale tak. Matematika je zde naprosto neúprosná a jasně nám říká, že nás naše intuice prostě šálí. Pravděpodobnost je obecně něco velmi kontraintuitivního. Pojďme se na to podívat znovu. Ale ještě předtím, nezapomeňte kliknout na odběr a zaškrtnout i ten zvoneček, abyste nepřišli o žádné nové video. Takže, proč je nutné dveře změnit? Na začátku je pravděpodobnost, že uhodnete správné dveře 1/3. Když si jedny vyberete, vaše pravděpodobnost, že vyhrajete, je 1/3. A pravděpodobnost, že výhra se nachází za jedním z těch dvou zbylých dveří, je 2/3. A teď se dozvíte, že tady to není. Společná pravděpodobnost těchto dvou dveří stále zůstává 2/3. Ale my už víme, že tyhle to být nemohou. A tak je pravděpodobnost, že je to tady, 2/3. Přitom naše původně vybrané dveře jsou výherní stále jen ve třetině případů. A tak byste vždycky měli změnit vaši volbu. Pořád ne? Přijde vám to jako nesmysl? Nebo vám to dává docela smysl, ale stejně máte pocit, že to prostě nemůže být správně? To je naprosto v pořádku. Tenhle příklad je prostě kontraintuitivní. Naše intuice nás přirozeně vede ke špatnému řešení. Jak to ale udělat, aby nám to dávalo i intuitivní smysl? Je mnoho různých vysvětlení tohodle příkladu. Mně osobně přijde nejintuitivnější to následující. Představte si, že před vámi nejsou troje dveře, ale 10 dveří. A pravidla jsou stejná. Za jedněmi dveřmi je cena a za zbylými 9 není nic. Vyberete si jedny dveře a pak se otevřou všechny zbylé dveře až na jedny. A teď máte znovu možnost volby. Změníte vaši volbu? Nebo u ní zůstanete. Pravděpodobnost, že jste trefili správné dveře už na poprvé, není moc velká. Zdá se pravděpodobnější, že výhra bude za těmi posledními dveřmi, které zůstaly neotevřené. Je to úplně stejný princip jako předtím u třech dveří. Pravděpodobnost, že trefíte dveře správně, je 1/10, tedy 10%. A pravděpodobnost, že je výhra někde jinde, je 90%. Když se otevřou všechny ty další dveře, pravděpodobnost 90% se smrskne do těch posledních neotevřených dveří, které jsou tak výherní v 9 z 10 případů. Dává vám to smysl? Napište do komentářů. A pokud vám to pořád není jasné, nic se neděje. Váš mozek nedělá nic špatně. Je tak prostě přednastaven. Monty Hall příklad nám ukazuje něco velice zajímavého. I když je naše intuice skvělá věc, v dnešním světě se potkáváme s mnoha výzvami, na které je prostě krátká. Svět je příliš komplikovaný, než abychom se mohli rozhodnout jen a pouze podle toho,
jak nám něco připadá. A právě proto máme vědu a vědce, kteří se pomocí exaktních metod snaží vyhnout systematickým chybám, které přirozeně při svém přemýšlení všichni děláme. A takhle ve veřejném zájmu pracuje třeba několik tisíc vědců Akademie věd České republiky, kvůli které bylo mimo jiné možné natočit tohle video i další videa z kanálu Zvěd, který, jestli ještě neodebíráte, tak klikněte sem. Tak co, taky vás Montihol problém rozčiluje svojí neintuitivností? Nebo vám to přijde jasné? Znáte nějaké další kontraintuitivní příklady? Nebo byste potřebovali celou tu věc ještě trochu víc vysvětlit? Napište nám do komentářů. A příště se podíváme na další situace a příklady, ve kterých nám naše intuice zrovna dvakrát nepomůže. Čus.